V této lekci se seznámíme s druhým základním rytmem, který se v tomto kurzu naučíme. Bude také na 4 doby a budeme mu říkat táborák. Ale věřte mi, že jeho využití bude daleko širší než jen v takzvaných táborákových nebo folkových písních. Chytneme si třeba akord E-dur. První doba bude úhoz dolů. Druhá doba bude úhoz dolů a nahoru. Třetí doba bude trochu specifická, tam na první část třetí doby nebudeme hrát a půjdeme pouze na druhou část třetí doby úhozem nahoru. Předvedu. Tře. Na čtvrtou dobu budeme hrát opět úhoz dolů a nahoru. Předvedu dohromady. Tře. Tí. Čtvrtá. Třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá. Nový rytmus si přehrajte zvlášť s každým akordem, který jsme se doposud naučili. Samozřejmě nejprve opět v pomalých tempech, tak, abyste si nový rytmus pořádně zažili. Pak teprve můžete začít zrychlovat. Až budete mít nový rytmus přehraný se všemi akordy, zkuste si střídání dvojic akordů. D-dur a-mol. Třetí, čtvrtá. A-mol E-dur. Třetí, čtvrtá. Třetí, čtvrtá. Akord A-dur, E-dur, třetí, čtvrtá. Akord A-dur, D-dur. Třetí, čtvrtá.
Úkol na závěr této již předposlední lekce je jasný. Naučit se hrát nový rytmus táborák a naučit se hrát tento rytmus se všemi dvojicemi akordů, které jsme si doposud ukázali. Až tohle zvládnete, budu se těšit na viděnou u poslední lekce.